hat der Bot. Jak tady mám skočit, abych to přežil. Kde já slyším někde? Aquaman! Oh, co mi dal? Jebe ti? Kámo, já mám one shot. Sposral asi, ne? Chill out, homie. Tady nic není. To kde jsem? Pojeb se, Maxi, ty sráče. Kokot. Kamo, zlatá drum shotgun, ale? Myslíš, že to bude kopat? To by něco mohlo už ubírat, ne? Kamo, před chvilkou tady byla spadlá koruna tady dole. Super. To co je za recoil? Chytej. Co? A to jsou boti. Kámo, ten recoil? Se spojebal, ne? To co je jako? Annoying, ty kokot. Já potřebuji nějakou zbraň normál. Ale nehrájem se SMGčkem, nemám šanci. Jsem luznul. Já jsem taky píčus. Já jsem dead. Tady jsem mám nejlepší aim. Ok, ticho, nikdo se nemusí všimnout. Easy. Nice grenade. Čau, skrma. Čiary já zase nedá. Kam jak můžeš být takhle v píči? Já si dám kill, jsem nejlepší hráč. Píči. Ne, proč jste vyžrali? Ok, nice. Už to dohoře, proč kurva hoří ta tráva? Nebyl to bot. Come on, já prostě nedám těch 20 kilů. Čau, strava. Takže spožděný stream, o půl hodiny bohužel. Šš, ticho. Ticho, a ticho! Kamo, vy nemůžete držet hubu prostě v tom. Dobrý. Co
ten, který je v komandu. Zlatý. A kde je lepší Asena? Kamo tě. Ale pořád je po sobě 19 kilů. To dám. Není šance, abych to nedal. On vážně zabil toho Jonesyho. Kámo, ty Jonesy, ty totální nulo. Jak ti může zabít někoho, koho střílíš kde v zóně? To je můj loot, ty kurva. Táhni od něj. Nikdy se pro něj nejdu. Já to nepřebil! Dobrý. Kámo, jako jediný, co mě fakt sere, že nemůžu přebít i sprintu, to je fakt annoying. Tak ukáž. Ok, dobrý, je to nice. Čo to máš je? Kamu jako nic proti, ale jako doslova všichni tady hrajou publiky. Před ty publiky jsou doslova pětkrát víc fan než arény. Arény jsou doslova cetrolova z minulý season. Co teď, kamaráde? Nemysl za mě? Počkej, musím zničit pázek ve vodku. Ty koko! Dobrý, já jsem vyskočil. Kam skáče ten pičus, pojď sem. No skákal. Jaroslav Midry! FBI! Kurva, nahoře. Okay. Kam mám chuť zjít ty shockwavy, ale ten mythic. Mám chuť tam shockwavenout docela. Ještě jeden. Ach jo, aj didi. Kamal, ta drum shotguna, ty jako ta drum shotguna je dobrá kurva na blízko.